Tak kdybych to vzal zpět k dětství, tak před 55 lety jsem vlastně měl vědět, co budu dělat. Pač to bylo období, kdy u nás byla návštěvě kartářka a ta mým rodičům sdělila, to mi bylo 13 let orientačně, že budu ředitelem velké firmy a budu mít děti a šťastné manželství. No ale jak šel čas, tak bohužel jsem se z politických důvodů tenkrát, to byla řada jiných, nedostal na střední školu, ale nebyla to otázka výsledků. A musel jsem na učňák, což mě ale nakonec prospělo. Z učňáku jsem šel na střední průmyslovou školu a nakonec jsem skončil na vysoké škole. A po vysoké škole jsem začínal zase postupně, až jsem se dostal postupně na náměstka ministra za mnoho let. A to jsem považoval za vrchol své kariéry. Nicméně najednou jsem se dostal do blízku Tábor a v současné době uplynulo 21 let od doby, kdy jsem nastoupil do této firmy. Můžeme říct, že dneska firma je pátá, šestá na světě ve výrobě zapalovacích svíček a dnes už i snímačů. A věřím tomu, že ještě jsme zdaleka neskončili.